Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa. Začínám připravovat kávu na cestu, protože my jedeme na výlet. Jedeme do místa, kde jsme byli před asi 3 dny a strašně se nám tam líbilo. Máme v plánu tam udělat nějaké hezké záběry. No a já vám chci hlavně ukázat zahrádku. Dějte se na to, jak to začalo růst. Tady to je asi ten nevěstín závoj, protože ten jsem dávala doprostřed. Tady to jsou teda všechno ty luční květiny. Tady mi už leze taky jeden, ten nevěstín závoj. Mamka mi říkala, že si mám přesadit ten nevěstín závoj, že by mi to mohlo rozbít ty truhlíky stejně tak jako tady to. Tak uvidím, jak to víc vyleze. Uvidíme. Neříkám, že to budu přesazovat, protože na jednu stranu se mi do toho moc nechce. No ale co se týká tady těch bylinek, tak ty ještě nevylezly ani jedna. Tak uvidíme. My už tady máme pěkně, prosím, lehátka. Podívejte se na to. Máme tady lehátka, máme tady svíci, kterou ale už máme dlouho. Tu Pol kupoval, myslím, hnedka, co jsme se tady nastěhovali v TK Maxu. No a takto se tady sluníme, zatímco Adámek si tady kreslí a hraje, tak my tady máme leháro. My už jsme na cestě, máme tady kumové medvídky, tady ty, co jsem kupovala, jsou fakt strašně dobré, takže kdybyste je někdo viděli, už tam skoro nic nemáme, my vždycky pojídáme, když jedeme někam. A fakt jsou dobré, takže doporučujeme. Každopádně, jaká je teďka třeba situace v Německu, kdyby vás zajímalo, tak vlastně roušky tady pořád nejsou nařízené, že by se museli nosit, ale už je to tak, že se doporučují, aby je lidi nosili, pokud jdou do obchodu, tam by to mělo být. Takže v obchodech, v bankách, na místech, kde můžete potkat větší počet lidí. Měli helmu, měli pána paní helmu. No ale nařízené přímo nejsou. Vím, že jedno město, zrovna včera jsem to četla a myslím si, že to je v Bavorsku, nejsem si 100% jistá, ale... Get an airplane? Cool. I can't see Adi. Kde starosta nařídil teda nošení roušek permanentně, není to jenom do obchodu, do bank a tak. Ale Němci sami jsou opravdu rozdělení na dvě poloviny. Někdo si myslí, že ty pravidla nejsou tak přísná, někdo si myslí, že by měly být ještě přísnější a jiní v tom nevidí význam, v tom nošení roušek. Takže jako by to není nikde odklepnuté, že musíte mít roušku, my je doma máme a určitě je budeme využívat na nákupy, nebo to je jediné místo, kam my tak chodíme, kde se zhlukuje větší počet lidí. Takže my když jdeme někam, tak si vždycky vybereme místo, kde téměř nikdo není, anebo je tam minimum lidí, takže na sebe jakože zamáváme, pozdravíme se, ale teda ta věc, která tady je, tak nařízená, tak je ta social distancing, že to je ty 2 metry od sebe. Is it 2 meters that you must? Yeah. Takže musíte být od sebe 2 metry, pokud se s někým chcete bavit třeba na ulici. Což jsem si všimla, že je, ale už tam jsou taky změny. Další traktor, další je tam. Další jede. Paul, what do you think? I just said that this social distancing is still here. I actually saw it when, you know, there was 2 people, they did speak to each other from one path to the other path. Yeah. But they don't have anything on their mouths, it is not still by law that you have to wear them. You should wear them in shops and banks, as that is written already. Yeah, I mean, like you can see around that, I think if people don't know each other, they keep their distance, definitely. But you can see with larger groups of family or friends or close friends or something like that, you see that the distance is gradually being eroded. For example, when we were walking through the village, you could see kind of families, as in our neighbours, getting together for meals in their gardens and all that stuff, which basically is against the rules, as in the rules as are laid down. Yeah. And I think we're seeing a lot more of that now. Oh well, the thing with crèche, the kids, I don't still understand that. I can see a gradual erosion of these rules. Yeah. So look, time will tell how long they're gonna last. I think there's also a school in Saxony in this region at the moment will reopen at the end of April. Or I think April 20th it's going to reopen. So you can see, even with the situation that's here and within the world,
the restrictions are gradually going to be eased, because I think there's only so long that people can put up with these type of restrictions, and that there's only so long that life can go on. In those circumstances. Yeah. It'd be interesting to see how things are in Sweden, where they've kept everything open. So it'd be interesting to see how can they deal with it, because I know everything is context based. It's grand keeping everything open if you have the facilities to deal with the cases. Yeah. I know, for example, Ireland doesn't have the capacity to deal with the amount of cases that we could have. Yeah. So that's where the restrictions are needed. Yeah. So look, eventually everything will be relaxed. To jakože je pravda, jo, protože my jsme si všimli, že u nás, pokud já vím, tak školy jsou pořád zavřené, ale my naproti našemu bytu máme školku a tam, i když jsou tady ty pravidla, že se všechna jakoby dětská hřiště jsou zavřená, školky a tak, tak ta školka má venku hřiště a podle toho, co já vidím, tak mně přijde, že to jsou ty dvě paní učitelky, které tam vždycky jsem vydávala a jsou tam minimálně vždycky 4-5 dětí ráno a jsou tam pár hodin a potom tam už nikdo není, jo, ale to je každý den. Že se tam hrajou normálně, jak kdyby byla školka otevřena, takže moc nechápu to, jestli ta školka je nelegálně takto, že pro ty některé rodiče pořád jako poskytuje ty služby, že ty děti pohlídá aspoň na těch pár hodin ráno. A nebo jestli, já nevím, I don't understand that crash. You know, I still keep thinking about it if it is maybe... It must be private. I think the only thing I can think of is that it's private or that it's run by family. Yeah, or it's run by a family. I don't know, but yeah, but still by some rules, people have access to it, but not everybody. But there's a lot of. I don't know. Maybe they go. There's a lot of people. I don't know. Okay. Maybe they go just against rules, or they provide a little bit of babysitting. I don't know. Understand. Maybe they can get away with it because it's not a public place. I don't know. But crèches and schools are closed. I don't know. Takže to nám hlava nebere tady toto. Pořád jsme na to nepřišli. Proč to tak je? No, takže taková je teď situace v Německu. Já si myslím, že opravdu ono to může vydržet jenom do určité doby, protože lidi opravdu musí začít chodit do práce. Půjčky, hypotéky nečekají a z něčeho ten stát žít musí. Takže ono se to nakonec všechno stejně nějakým způsobem hodí do normálu. Čas řekne, jak dlouho to potrvá, ale já si nemyslím, že to bude trvat nějak extra dlouho. Co se týká otevření hranic, tak tam to bude asi trvat další dobu, si myslím. Ale uvidíme. Adulo. I think it's fine, your Mommy, really need a hat. Yeah, I love your hat, that's daddy's hat. Tatínek ti dal čepku, protože taťka má spálenou hlavu a krk, tak si musí vzít tady tu čepku. Rámek si sebou vzal zase svůj monster truck. Adi, pojď si pro ten monster truck, tady ho máš. Jede pěkně na kamenech. Má velké kola, tak to zvládne. Podívej, co je tady. To je oříšek. To je oříšek, je tady. Podívej, asi nějaká veverka ho tady přinesla. You have a winter hat, do you? I think I'll have to cut out the lining or something. Let's make it summer. No, we will get you some summer hat. Bluey? Ne, ano, je tam vlastně Bluey. Tam je ta Bluey, ty si to pamatuješ, Žadu? Vzadu je Bluey. Vzadu je Bluey, tak jdeme. And isn't it closed? Oh no, actually it was like this. Lulu top? Yeah. Okay. Dámek vám právě řekl, že jsme tady dělali Lulu na poli. Adam is informing everybody that he was doing Lulu here. Pojedete závoru? Tak. Tady je to pole, že, Adulko? A jdeme na... Je tam pejsek. Má tail, má ocas. Au, je tam? Baby leaf. Ten malinký list.
Hort. Hort. No je to kopec, je? Tak a jsme tady. Dída je doma, no, ale dneska se budeš s babí a s dědou bavit, Adámku, dneska si budeme volat na Skypeu. Tento hrad má dvě části, jako by byl spodní hrad a horní hrad. Tatínek tam jel, za chvilku za náma přijde. A tady ten spodní hrad, nebo je to horní hrad tady to? Teď si nejsem jistá, tady to je asi ten horní hrad, ano, protože potom vlastně jdeme dolů a tam bude ten druhý. Tak ten nevydržel, vidíte to tady, to jsou jenom ruiny. Ale ten druhý, na který půjdeme, to jsou lístečky, Adámku, tak ten je renovovaný do hotelu. Podívej, to jsou lístečky, vidíš, je tady krásný stromeček. No, vezmi, klidně tam dej monster truck. Tady máme takový krásný výhled. Podívej, Adámku. Vidíš to? To je krásný výhled, že? Pojď. Ty mi dáš kytičku? Děkuji. Ještě další, dobře. Baby one. Takové kytičky krásné. Je, to voní. Točí. Točí, já taky točím, podívej. Točíme. Přece nevím, jestli mi to tam bude držet, protože má krátkou stopku. No, za ucho to asi moc nedám. Ty se taky dávají za ucho? No. Adamek má v uchu pampelíšku. Yeah. Adalci, it could be new fashion actually for earphones, you know? Daisy colored earphones, yeah? Ty se máš, Adi, teda. Oh boy. Taky má Adamek. Ahoj. Ahoj. A tady pod náma je ten spodní hrad, který teda přežil a je zrenovovaný. Tak. Si myslím, že tady probíhají v létě nějaká představení. No, protože tady jsou takové přesně na pódium. Na zemi, já nevím, jak to mám nazvat. Jo, ty chceš jít tam nahoru? No tam půjdeš, ale až tam ta holčička s maminkou slezou dolů, to je nebezpečné, víš, tam je to malinké, tam je málo místa. Chceš jít? Tak, tady máš pusinku. Tak, tady máš pusinku. Chceš nám dát taky pusinku? To je brouček. To je brouček, je tam, chudáček se tam chytil a teď ho pavouk spapá. Na stráví. Využíváme zásoby z balíku. Takže Florenty. To je dobré jadulko? Jo. Is it nice, Dada? Kotolo. Dada, is it nice? These wafers? Nice. Wafer. Děkuji, babi a děda. Děkuji, babi a dědo. Jsme se vyletnili a polezeme tam na tu věž. Protože je fakt horko. Někteří z vás na Instagramu, včera už jsem měla na sobě šaty a Adamek kraťase pol taky.
jste psali, že vy už jste tak vyletnění, ještě není takové teplo, ale pro nás je, protože dneska je kolem 23 stupňů na slunku, já bych řekla, že je i 25. Není vůbec větrno a prostě tady to počasí je v Irsku v létě. S tím, že tam máme studený větr, takže nepotřebujeme hands water. No a tady už vidíte, jak se s Adámkem snažíme vyšplhat na věž, která zbyla ze staršího hradu. Hrad samotný byl postavený koncem 11. století a kolem roku 1648, tedy na konci 30. války, byl téměř zničený a už ho nikdo neobnovil, takže zůstal v takovéto podobě. Pojďme se tedy alespoň podívat na věž, která se částečně zachovala a kde jsme měli opravdu nádherný výhled. Jsme na úplném vrcholu věže. Podívejte na to. Ten výhled. Paráda, je fakt horko. Takže pro nás je to fakticky jak... Tady to mi připadá, že tam je napsáno 1920. Podívejte na to. Vidíte to? I think this says 1920, doesn't it? Yeah. That's cool. A jdeme dolů. Dobrého stačí málo. Vám musím říct, že jako... Postop. Že... Nějak čím jsem starší, tak tím míň musím takovéto výšky. Speciálně, když je to takové jako schodiště, když se nad tím člověk zamyslí. Takže jsem nechala taťku, ať s radostí jde za dámkem první. A já je pak budu následovat. Teď vlastně jdeme do toho spodního hradu. Není tam ta houpačka, není, no. A tady teda je Adámkův hrad. Což tady to není považované za jakoby za veřejné dětské hřiště, takže je to normálně otevřené, není tady žádná páska, že je zakázáno tam chodit. A ono upřímně, jo, běž tam. A ono upřímně, jako vidíte, kolik je tady lidí. Pár lidí jsme potkali, ale prostě není to místo, kde by se slezalo plno dětí s rodičima, tak, takže to je bezpečné. Tak. Jedeš. Raz, dva, tři. Uj. Raz, dva, tři. Uj. Take a monster truck. Take a monster truck, ano. Tak, vezmi si ho a můžeš jet i s monster truckem. O, monster. A přežil to, podívej se. Dostal se na 4 kola. Adam první. Z boží vůle král. Woo! Dávat pozor! Další Adamek. No, to chci vidět, jak tatínek teďka. O, ten hostů! Fast! Další! No a tady už můžete nahlédnout do areálu dolního hradu Stauffenberg, který byl několikrát během své existence obnovovaný. Bylo to nejen v letech 1860 až 1862, kdy jeho renovace proběhla v romanticko-gotickém stylu, ale následně také v roce 2002, kdy proběhla dvouletá renovace hradu a hrad poté své brány otevřel návštěvníkům v podobě čtyřhvězdičkového hotelu. Jedna taková zajímavost, která se k tomuto místu váže, je ta, že areál hradu byl po okupaci spojeneckých vojsk za druhé světové války používán jako uprchlický tábor. Pro nás měl hrad krásnou atmosféru a přestože jsme nebyli uvnitř, tak se nám tam moc líbilo a strávili jsme tam pohodové 2 hodiny. My se teď přesouváme tady do té části, kde oni mají venkovní posezení.
máme mít tata. Jo, open. This song is like in dark. Yeah. The sound of water vapor. Yeah. Good boy! Oh, if that is candy, you know very well what to do. Like when those monkeys are figuring things out for us. That didn't take you long, Adulko. Hned si zjistil, jak se to otvírá, že? Jak se jedná o bombonek, tak to jo. No, a ty činku. Ching ching. Vezmi si jady svůj. Ching ching. Ching ching. Ching ching. Ching ching ching. Thank you, buddy. Na zdraví. Cool, Adada, look at him. Big boy. Boy. Well done, Adam. Do you know what that shock was from the blue Wii, Adam? You know when you got the... That was called electricity. Yeah? Do you remember the blue Wii? Blue Wii just there? And it went tsh. That's called an electric shock, okay? Mm-hmm. Oh, že? Bolela ruka. Mamu bolel krk. And that wasn't called electricity. It was called... I don't know how to call it. Hmm? When you hurt your... My krk. Oh, your neck? Yeah, when he jumped on me, when he was laying down. Oh, why didn't you tell me? Oh, he came down too fast. Why didn't you tell me? He came down too fast. Or what? Like he break came my down neck. Too fast. Seriously? What's it called? Electricity. It's called an occupational hazard of being a content provider for YouTube. Not normal. Hello. What are we going to talk about? I don't know. Would you like a place like this at home? It's beautiful, yeah. It's really nice. Yeah. It's not too big, and it's a really cozy. Nice shape. Yeah, yeah. It's cozy. It's like you fit people around. Yeah. You still can put there a few... Krásně papal, krásně tatínek. Krásně papal, tatínek. Yeah, krásně papal. Thank you, Adam. But yeah, it's really nice. I just love the way it's in the corner. It's just not, square. And it's just on this table here really goes well together. This to me would be ideal. Yeah, this would be so nice. It's not too big, but it's ideal. Yeah. In the future, Dada. Mm-hmm. So we'd have what, something like this here, or a little, I don't know, what do you call this even? This? Yeah. So, altanic. Okay, so you have your altanic here, and then maybe a little oven, yeah. Barbecue just there. Yeah, and place for the normal, I mean normal barbecue, without oven. Yeah. Yeah, some, how we call it, hole or pit? You call it pit? Yeah. Protože One day. One day. To se mně třeba líbí daleko víc. Normálně si udělat táborák. I mean, I do prefer it. Who is that? No, ghost. No, I like it much more to have pit and have špekačky. You know, the sausages? Oh, yeah. And do it that way. Well, I think, we could do everything, you know. We can have the barbecue, yeah. We can have the oven. Yeah, and we can also have the fire pit. We can do everything, yeah. We can have everything. So we just do everything. What do you think? You know what? It's a good idea. Yeah, Dada. Everything. You what agree? Do you think, Adam? Everything? Yeah, for sure, no. So any thoughts before I drop this camera? Just don't break it. We are revolver. What does it do, Adam? Mama leaf blower. Ah, leaf blower. That's leaf blower. Okay, blow some leaves, Adam. Blow some leaves. Good boy. Jsme se nabalili zpět. Adámek tam ještě sedí a dojídá si tyčinku. Ho nejde moc asi vidět teď. A půjdeme, ještě na chvilku půjde na tu klouzačku a pak už pojedeme domů. Jede. Další. Jede! Přátelé, tady bydlí šaman. A to
tedy konec dnešního videa. Teď za chviličku se budeme bavit s mamkou a Saťkou, za 10 minut nám mají telefonovat, takže se Adámek uvidí s babi a s dědou, no a my se na vás budeme těšit zase u příštího videa. Mějte se moc hezky, pokud byste nás chtěli sledovat i jinde, tak můžete na Instagramu nebo na Facebooku, odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak i v informacích tohoto kanálu. A to už je pro dnešek úplně všechno, ahoj.